Ahoj, já jsem Ksero, vítám vás u dalšího videa a v dnešním videu si zrecenzujeme stroj IS-3 Defender, sovětský osmičkový prémiový těžký tank. Tento stroj se dalo získat již několikrát, vlastně úplně poprvé se objevil ve hře na Halloweenský event v roce 2016, kde jste pro věždění tohoto stroje museli během 14 dní odjet milion 200 000 zkušeností, což bylo hodně, ale byl to takový ten, taková ta správná forma eventu, že prostě to mohli splnit pouze ti, kteří opravdu tomu věnovali ten čas. Taky tenkrát ještě nebylo tolik prémiáků v té hře a tenhle stroj se držel mety. V dnešní době je tenhle stroj samozřejmě stále konkurenceschopný, protože přece je to pořád je strojka. Je strojka je stále pravděpodobně jedna z nejpopulárnějších osmičkových hevin. Já tento stroj osobně rád nemám, protože Uh, má docela špatný dělo a tenhle ten gameplay tanku se špatným dělem a hlavně se špatným gun handlingem a špatnou přesností mi nesvědčí, ale uh, to je můj problém. Dále šel koupit uh, v, v, ve vánočním eventu letos na Vánoce respektive loni v roce 2018 zamyslím 20 000 goldů a rok předtím šel myslím taky koupit z toho z vánočního eventu. Ale tam byl ještě extrémně drahý, tam, tam to byly opravdu 10 000 goldů. Takže um, i tak šel tento stroj uh, získat. Nicméně, uh, tentokrát uh, je v balíčku um, spolu s T28 Defenderem, na kterýho již uh, recenze na mém kanálu je. To je tento stroj. A za 27 000 goldů teda z tohoto balíčku dostanete stroj T-28 Defender, stroj s 3 Defender, dva sloty. Um, na stání, kompletně vybavený oba dva tanky a avatar řvoucí tygr, což je tenhle ten avatar. Než se vrhneme do popisování statistik tohoto stroje, tak si ještě řekneme malinké historické okénko, který jsem o tomhle tom stroji našel na stránce Blizzhangar, takže Mezi lety 1956 až 1957 si soudruzi řekli, že zkusí osadit vlastně stroje typu s 3 a T-10 novým systémem nabíjení. Vlastně ta posádka se zredukovala na pouze velitele, střelce a řidiče, s tím, že byl teda vynechán nabíječ. A právě nabíječe suploval nový samopřebíjecí systém. A to je právě důvod, proč na PC verzi S3A, což je v podstatě to samý má systém toho autodloadera, podobně jako právě italský střední tanky na PC vodku. A tady v Blitzu je to zásobník. Takže to by asi bylo tak nějak jako všechno k tomuhle tomu a vrneme se na to dělo. Takže je to 122 mm dělo D25T, klasická ruská d 25 t zbraň s příjemkem A, je to nějaký modelový označení a je to právě zásobník, jak můžete vidět. Tři náboje v zásobníku, Doba přebíjení zásobníku celková je 23,4 sekundy, s tím, co tam mám já, to znamená s kalibrovkama, protože uh, kalibrovky přidávají pěknou pene na hýtech a to je právě důvod, proč tam kalibrovky, o tom se pak ještě pobavíme. A uh, hlavní poznávací stroj a asi zároveň i hlavní nevýhoda tohoto stroje, nebo minimálně tohoto děla, je interklip mezi jednotlivými ránama. Vy máte zásobník, který má mezi rána 7,5 sekundy, což v podstatě naprosto neguje význam slova zásobník. To znamená, impulzivně za krátký časový okamžik vysypat hodně damage. Vy ten zásobník vysypete za 15 sekund, to znamená, že za 15 sekund dáte v průměru 400 damage. Dá se s tím hrát, ale je to takový. Mně to vlastně sedí, ten gameplay s tímhle tím typem děla. T28 Defender má trošku kratší ten interklip a je to znát, ale těch 7,5 je prostě hrozně moc. Co se týče penetrace, já si tam jenom rychle hodím ventilaci, ať máme tady nepozměněné hodnoty z těch kalibrovek. Co se týče průbojnosti, máme tady 221 na základní APCR munici, ten nástroj má jako základní munici APCR, a pak 270 na HEATu mm, Z Alfu 340, samozřejmě základní apcr Alfa 400 a potom 61 na HEčku z Alfa 500. Jelikož kalibrovky přidávají 5% penek APčkám a APCRkám a 10% k hitům a HEčkům, tak jsem právě zvolil um, právě kalibrovky. Protože to, že nemáte ventilaci tak vám dobu nabíjení toho zásobníku sníží zhruba o půl vteřiny, což je naprosto irrelevantní a radši budu mít skoro těch 300 mm na hýtu, což je fajn proti devítkám. Dovolí vám to spát bez problému, například S75 VKB do věže a není to zase až takový problém. Ovšem větší problém je tato místa vůbec trefit. R rozplnul, přesnost toto dělá je 0,394 m na 100 metrů, což je dost málo a hlavně velikánská nevýhoda a to je hlavní důvod, protože já s tímto strojem nerad hraju, tak je čas zaměření tohoto stroje, což je 6,1 sekundy, což je hrozně moc. Ten stroj má velikánský kruh, má to hodně špatný gun handling, to znamená, ten kruh se hodně rozměřuje, jak při jízdě, tak při otáčení věží a podvozkem. A když se vám ten kruh takhle hodně zvětší, při jízdě, při výstřelu po čemkoliv, tak se taky hrozně dlouho zmenšuje, což je veliká nevýhoda. Pardon, já jsem se odkašlat, ať tady nedostanete ear rape. Takže tyhle ty dvě hodnoty jsou velmi, velmi špatný. A to je právě důvod, proč tam mám taky to vybavení, jaký mám. To znamená i stabík, i pohonděla. O tom se pak taky pobavíme. Co se pohyblivosti, tak ten stroj je docela pohyblivý, maximální rychlost 40 km za hodinu, což je určitě fajn. Couvačka 15, to znamená, můžete odcouvat z nějakých nepříjemných situací, je to možný. Stroj má 42 tun, výkon motoru s mou konfigurací, to znamená, mám tady akcelerátor motoru, mám tady vylepšený palivo, tak s tím letím setupem je poměr koní na tunu 14,8 koní na tunu, což je docela slušný, takže ten motor je docela dost výkonný. Nevýhodou, nevýhodou, je, že to nemá úplně nejlepší terén resistance, ale zase na obhajobu tohoto stroje je to stále jedna z lepších hodnot z osmičkovej heavy, například standardní je strojka, což je samozřejmě stroj, z kterého tohoto vychází, Předpokládám, že většina z vás v tom vidí je strojku s tím rozdílem, že ta věž je trošičku jinak tvarovaná a nejsou, nejsou, tady ty blatníky těch pásů a ty pásy jsou trošku jiný. A celkově to je přeskinovaný, že jo, ten stroj, protože Defender, tak ten motor je docela výkonný. A právě i ten odpor toho terénu je lepší než většiny, je lepší než většina osmičkových heaven. Což je fajn. To znamená, že vy si tu maximálku jste schopni držet a při zatáčení nestrácíte zase až tolik rychlost, což, je, což se dá rozhodně brát jako, jako výhoda. Co se týče dohledu, tak tady máme docela slabou hodnotu, myslím si, že v základu jsme na nějakých 240 metrech, a zvedáme to právě díky díky optice a díky velkému žrádlu. Takže dohled rozhodně není nějak úplně skvělý. A jste tank s docela vypíchnutýma očičkama a nějaký lighty si vás můžou bez problému outspotnout, což může činit v late gameu docela velký problémy. Každopádně hodně zajímavý je pancíř z tohoto stroje, na který se nyní teďka společně podíváme. Pancíř tohoto, tohoto tanku tak je ze předu činí na té štice 110 mm. Tadyhle ty pásy, nebo tady jsou ty místečka, kde jsou na strojice pásy, na tom defendroviné, ne, ale jsou to zesílené místa, 130. To znamená, že ta vrchní štika má tady kolem 200, 210, 220 mm. To znamená, že ten vrchní pád dokáže bez problému ocinkat nižší a stejné týry sedmičky v celku bez problému. I ta vana, ta vana má kolem 210 až 220 mm, takže zepředu ten stroj je docela dobře opancéřovaný. Vy, co znáte i strojku, tak pravděpodobně víte. Boky mají na tomto stroji 90 mm, s tím, že tady je přestavný pancíř. To znamená, že v těchto místech je 90 mm, ale je tady, je tady ještě 30, 30 mm navíc. V levém horním rohu vidíte to fialový. To znamená, že efektivně je takhle na kolmo, tady kolem 160, 150, 160, něco takového. A uh, samotných těch nominálních 90 je až tady. Uh, vlastně pod tím letím pod tím bokem, vlastně v úrovni pásu. Tohle to vám dovoluje docela pěkně se sidescrapovat, protože když se naúhlujete, tak vidíte, že ty hodnoty toho pancíře rostou někam místy k třem stovkám, tady dole je to kolem 150, takže se s tímhle strojem dá úhlovat. Ale pozor, přece je to je strojka a tanky, který mají designovaný ten, ten pike nose, to znamená tu štiku, tu píku takhle vepředu, tak to znamená, že když se uhlujete, tak si negujete vždycky úhel tadyhle na té jedné straně té píky. Když, to, když stojíte kolmo, tak ta píka má tady kolem 110, teda pardon 210, ale když se nauhlujete právě a neschováváte tu píku, tak vidíte, že to klesne na nějakých 160, 170, 180 mm, což může být docela velký rozdíl. Takže pokud, pokud s tímto strojem se chcete uhlovat, tak doporučuji reverzní side scrap, to znamená prostě vezmete věž, najdete si překážku, takhle se nauhlujete a takhle střílíte. Jste takhle schovan, to znamená, máte schovo, schovaný zadek. Věž je velmi špatně průstřelná. A ty boky mají kolem 220 až 270 mm. To znamená, že pokud uhlování, tak doporučuji takhle. Ta věž je na tom opoznání lépe. Věž má ze předu 249 mm, což je o něco málo víc než má je strojka. Mantlet nepenetrovatelný, kolem mantletu nepenetrovatelný, takhle dál. Taky nepenetrovatelný, protože velikánský uhly. Nevýhodou je střecha. Třecha má 20 mm, to znamená, že to je overmatch pro všechny děla, které mají 60 a více kaliberní dělo, nebo spíš uh, 60 kromě a, a, více, to znamená 61 a více mm dělo, vás vlastně se můžou propádat automaticky, bez ohledu na úhel, na což je potřeba si dávat pozor, ale jinak uh, ta věž nemá tak říká, žádný weak Tento stroj má 7 stupňů deprese, to znamená, když to dělo takhle sklopíte a třeba hrajete na haldown tak se fakt jako na věž velmi špatně penetrovatelní ten stroj dokáže vydržet opravdu nesmysly. Na boku té věže je 172 mm, opět je tady práce s úhlama, to znamená, že i boky té věže můžou sem tam něco ocinkat. No a vzadu na věži je stovka, což je prostě už penetrovatelný. Ten stroj se dá bez problému probíjet goldama, do vany, na vrchní plát, pokud jste nad ním, tak právě třeba sem na střechu, anebo na motor, nebo prostě oběd a na bok. To je asi nejefektivnější způsob, jak tento stroj zneškodnit a probít, protože to je samozřejmě to nejdůležitější. Uh, takže tohleto by byl teda pancíř tohoto stroje. Uh, tu depresi jsem zmínil, jelo má 7 stupňů deprese, což je docela pěkný, na rusáka to je určitě pěkný, klasická je strojka má 5 stupňů, tohle má 7, to znamená, máte tady možnost uh, nějak operovat přes nějaké kopečky, ne každá malinka ta elevace vám znemožní střelbu a právě naopak můžete těch 7 stupňů se využít k velmi solidnímu halldownu a to i například proti devítkovým tankům. Takže to určitě se dá brát jako výhoda. Co se týče vybavení na tomto stroji, tak tady mám právě kalibrovky kvůli té penetraci, hlavně na těch hítech, o tom jsem se už bavil. Dále tady mám vylepšené moduly, protože je to prostě je strojka a je strojka má tendence dostat munici a sem zhruba do této části stroje můžete prostě dostat munici a já se to musím vyvarovat a právě proto tam mám vylepšené moduly. Optika, abych trošku pomohl uh, sleposti tohoto stroje, uh, vylepšený pohon dělá a stabík. Dlouhatánský aim time uh, v součtu, vás, vám to sníží aim time zhruba o vteřinu, takže určitě tady Moc víc s tím neuděláte a je potřeba ten aim time prostě stáhnout co nejvíce. Posílený pancíř. Tady to je asi tak jako no brainer. Vylepšení HP jsou sice fajn, v základu máte 1550 HP, to ještě je ještě důležitý zmínit. strojka má 1500, vy máte 15 pade, což je fajn. S vylepšenými HP máte pak 1645, což je už ekvivalent například devítkových medek, což je hodně slušný. Ale 4% k tomu pancíři, když máte tady efektivně na tom předním plátu kolem 220 takže 4% vám tam můžou rázem vykouzlit nějaké 240 což je určitě fajn a je to poznat hlavně právě proti třeba osmičkám kde T44 koldama už ani do té vany nemají moc jak, moc jak vás probíjet akcelerátor motoru právě abych byl trošku pohyblivější a trošku rychleji se otáčel nástroje abych rychleji opravoval moduly a pak tady mám prvotření doplňky. Máme tady proto, že na tento stroj, jakož to je zásobník, nejde namontovat adrenalin a místo toho namontovat zvýšený výkon motoru. A ten zvýšený výkon motoru mi díky těm prvotříním doplňkám trvá o doplňkům, trvá o 4 sekundy déle, což může být fajn. Ještě jsem nezmínil otáčení, což je určitě taky důležitá hodnota. Rychlost otáčení podložku je 17 stupňů za vteřinu a věže necelých 24 stupňů za vteřinu. Otáčíte se, ne každý, ne každý metko je vás schopný se utočit, ale pokud na vás naladí třeba lightweight nebo ručko, tak nebudete mít příliš mnoho šancí, pokud budete na openu a nebudete se moc nalepit někam na nějakou budovu. Ještě mi tady napadá, nezmínil jsem DPMko. Díky tomu, že vy máte hrozně dlouhý čas přebění celého zásobníku a hrozně dlouhý interklip, tak vy za minutu vyplodíte pouhých 1873 poškození za minutu. Právě s kalibrovkama a s velkým žrádlem, což je moje konfigurace. Což je hrozně málo a je to jedno z nejmenších DPMek na osmičkových hevinách. Myslím si, že. Teď si nejsem úplně jistý, ale myslím si, že taková třeba i VK stovka má trošku víc, ale to nechci úplně kecat. VK stovka nabíjí 14,5, teďka se mi to nechce počítat, ale je to prostě fakt opravdu hodně, hodně špatná hodnota. Co se týče spotřebáků, klasicky samozřejmě dvoje opravy a právě zvýšený výkon motoru. Co se zásob týče, tak tady mám vylepšený palivo, abych byl trošku pohyblivější, přece těch 10% k výkonu motoru a 10%, 10 k rotaci věže je poznat. Ochranná sada, hlavně právě kvůli tomu Amoreku a dozadu sem tam dostanete motor a zepředu sem tam dostanete řidiče. To znamená, že je lepší trošku eliminovat tyhle ty poškození a pak samozřejmě zvláštní příděl, potravy 10% k mistrovství posádky, což je vlastně, což jsou všechny funkce tohoto stroje, což je samozřejmě must have. 30 kousků munice má tento stroj, dříve měl myslím jenom 28, to znamená, že tady byl problém, že vám vlastně počet munice nebyl dělitelný počtem ran v zásobníku, což je vždycky naprt hodně tanků to fixly, ale u pár tanků to furt ještě je, to znamená, že vždycky, nebo spíš jinak, nikdy nebudete moc vystřílet plní zásobníky, když měl ten stroj 28 kousků munice, tak jste mohli vystřelit pouze 9 plných zásobníků a poslední zásobník by měl vlastně jeden granát. Teďka můžete vystřílet 10 zásobníků. A setup tady mám v celku jednoduché 15, 12, 3, Uh, jeden klip Heček, to se hodí na nějaký borsig a ta, tak podobně. Vody se moc nevyužívají právě díky tomu, že to dělá hodně křivý a s Hečkama časokrát potřebujete prostě trefovat jenom, jenom jako fakt musíte trefovat přesně například špice do boku s přesností tohoto straje není jako úplně 100% šance, pokud nemáte plně doměřeno. 12 hitů <coughs> 12 hitů právě Protože s tímto strojem budete převážně fajtit čelně a proti devítkám se to hodí a 15 rek prostě zbytek. APC jsou docela drahý, skoro 12 kreditů za výstřel. Ty hity jsou mnohem dražší, teda stojí 4400, ale pokud střídíte pouze APC, tak tenhle stroj docela i dost vydělá. Což je asi taky důvod, proč uh, s tímto strojem má spoustu hráčů uh, na tisíce bitev. Já osobně si to neumím představit, já mám na tomto stroji. Mám tento stroj třetí rok a mám s ním 150 bitev. Za tu dobu jsem ho stihl jednou prodat a mě ho teda vegečko vrátilo, protože když prodáte prémiový stroj, tak jednou ročně si můžete na podporu e, zažádat e, o vrácení prémiového vozidla. Vlastně oni vám vrátí ten tank a odečtou vám cenu v kreditech, za kterou jste ho prodali. Což je co, což je fajn možnost. Tak jsem se ho nechal jednou vrátit a od té doby jsem s ním nahrál asi 30 bitev a už to je tak roka půl rok. Takže jestli mám s tímhle strojem, jestli. jestli, jako, jestli mám s tímhle strojem nějakých v průměru 50 bitev za rok, tak je to moc. <laughs> Takže asi takhle ten stroj je u mě neoblíbený. Mám na tom docela slabý AVG, ale tak. Prostě mi ten stroj úplně. Takhle ne úplně mi ten stroj sedl. Což je samozřejmě docela nepříjemný ale nedá se s tím nic dělat. Tak, nyní přijde na řadu samozřejmě nějaký naživo komentovaný replaye, jelikož tento stroj nehraju, tak s ním přirozeně nemám nemám jako žádný replaye. Pardon. Takže já teda, já teda se teďka přepojím na iPad, protože opravdu nechci hrát na počítači. Už jste to viděli u té T28, že prostě Mm, jsem se rozhodl, že budu vždycky recenzovat na počítači kvůli velký obrazovce, ale hrát budu na iPadu, protože je to prostě pohodlnější. Takže teda se, koukneme, se koukneme na, nějaký ty, na nějaký ty bitvy naživo. na živo. na kredity mám, což je určitě fajn. Stánu si trošku hlasitost, protože jinak to bude v tom videu hrozně řvát. Na 2% třeba. A dáme se s tím nějaký bitvy. Máme na troňásobek, tak zapneme ještě malý booster přece, nebo ono si to hodí. A uvidíme, jak se nám bude dařit. Zkusíme si třeba třeba dvě, třeba čtyři bitvy uvidíme. Spíš by byl pro takový ten průměr těch tří. Produce jsme dostali osmičkový matchmaking. Uh, teda devítkovej, devítkovej, ale je, je tam víc osmiček, takže pořád se to dá. S tímhle strojem pojedu na této mapě nahoru, protože jezdit dolů je prostě na této mapě podle mě blbost a je ten dlouhatanský reload, to zásobníku. Vidíte, že se to docela rychle otáčí pod voskem. Na tu maximálku se to taky dostane, ono, v on ten zvýšený výkon motoru, ještě jak mi běží, tak přece tomu pomůže. A vyjedu se někam klasicky sem nahoru do těch Haldan pozic a uvidíme, jestli tam někoho potkáme. Ten, ten kruh toho dělá, je prostě velikánský a až se zastavím, tak bude ještě vidět, jak strašně dlouho to zaměřuje. Což je pro mě, dá se říct, nehratelná kombinace. Já mám rád tanky s přesnýma dělama, s kterýma se dá snapshotovat, což mezi který tenhle stroj rozhodně nepatří. Já jsem si předsadil na tu 520 a ona se zastavila. To je pech. To je pech. Tak, ale počkáme si. Jáchtigra do boku. Velikánská výhoda tohoto stroje je, to jsem nezmínil v garáži, protože mě to nenapadlo, ale. Uh, a vidíte, právě díky těm hítům teďka, tak bych byl býval probil jáchtigra, Jáchtygra, že já jsem trefil bok. Takže teďka přebím opět a, a můžu vám s tím povídat. Velikánská výhoda tohoto děla je, uh, jak má APCRka jako základní munici, tak ty velice rychle lítají ten náboj opravdu vy vystřelíte a ten náboj tam okamžitě doletí. Není to jako u nějakých, nějakých jiných tanků, kde čekáte další milion let, než ten náboj vůbec doletí na to nepřítele. Pro kliknete a ten náboj tam instantně je, což je fajn a dá se s tím docela pěkně předsazovat. Ale teďka mám nějaký tanky do boku, což je určitě fajn, ale tenhle ten vršek nám padne. Takže asi tady dám ještě ránu do něčeho. to toho padekila nejspíš budu nucen pravděpodobně ujet, protože už nám umřeli, umřeli, tři tanky, jim teprve teďka první. A já asi nestihnu nabít zásobník a nějak efektivně mým týmu pomoct, protože prostě ten reload toho zásobníku je neskutečně dlouhý. Rád bych tady pomohl s tou T54, ale tohle už asi, asi určitě prohrá, já tady ještě budu schopen si dát nějaký ráno do jaktigra. Díky tomhle vykřičníku si ho možná budu schopný dát na zásobník, což by hodně pomohlo. Taky slušný penetraci můžu hodit prostě APCRkem na vrchní plát. Čekám no, počkám si na to jak Já A nevím, jestli pojede. jsem se nechal úplně zbytečně napálit. Zkusím ujet. Už už je bohužel asi pozdě. A zkusím se dát ještě jednu ránu do toho petáčka. Trekl jsem ho 2700 damage, ale víc už toho asi nevykouzlem. Ať se snažím sebe víc. Teďka jsem teda odcinkal nějaký rány. Všem já mám tanky na boku, na zádech, úplně všude. To, je to už je. To je to už asi marný boj docela. je samozřejmě trošku server lagy, protože. Servery to A byl jsem přemožen s takovým pedáčkem a svým vlastním týmem. Uh, což je vzáškoda. škoda. Ale. Něco jsem tady přece jenom zahrál, nebyla to úplně tragická bitva, asi jsem měl dřív, od, dřív odjet z té pozice. Možná bych zkusil ještě jeden zásobník, ale to vem čert. 2700 damage, ten typ ještě něco málo zahrál, ale to je tak nějak úplně všechno. Čekáme, až se to načte. Jestli se to načte, teda. Hro? Tohle to je. Dosti nemilé. Já asi rychle, v rychlosti restartuju hru, protože vypadá to, že se nám to nějak hodně nepříjemně lagnulo. Což je nepříjemný. Protože se tam pořád točil znak blicu a nic se nedělo. Takže já rychle zkusím restartovat hru. A... snad na to pojede v pořádku. No poslední novou jsou trošku problémy s připojováním na ty servery. Protože jsou ty servery permanentně přetížené, což je velký problém. VGčko s tím nemá v plánu očividně vůbec nic dělat. Ty tady už tisíc let běží synchronizace dat. A to mám normálně internet v pohodě. Zvláštní. Zvláštní to věc. To vypadá to, že se normálně nenačteme. Že to normálně nepůjde. <kým> ale to je nemilé. To je hodně nemilé. No. Tak teda. Já to zkusím ještě jednou. Dejte mi malinko, chvilinku. Vlastně to jsou prostě technické problémy, s kterými já bohužel nic neudělám, protože chy chyba není na mém přijímači, ale. Chyba je na straně. Pravděpodobně serveru Wargamingu, což je opravdu otrava. Co si budeme nalhávat? Vypadá to, že to opravdu nepůjde. Kouším loadovat znova a prostě to nejde. Takže já se teda omlouvám za to, že jste viděl pouze jednu bitvu, ale nebudu to kvůli více bitvám celý video přetáčet ani to nějak stříhat. Um, je trošku škoda, že jste viděli pouze jednu bitvu, ale já vám to třeba někdy vynahradím na streamu nebo udělám ještě třeba replay trio s Defenderem. To bych mohl. Replay trio je takový dosti zapo zapomenutý žánr videí, který jsem dřív dělal, vždycky, že jsem vzal jeden tank a v jednom videu jsem kázal tři nějaký slušné bitvy. Tak třeba, když budu mít chuť se, si s Defenderem zahrát, tak vám udělám replay trio s Defenderem. Takže to mě teda mrzí, já jsem se s tím defem chtěl zahrát víc, chtěl jsem vám ukázat více, co ten stroj umí, nejenom v jedné bitvě, ale nedá se nic dělat. Takže já vám poděkuji za sledování, doufám, že vám například toto video pomohlo, pokud jste přemýšleli, dali zakoupit ten drahý balíček s oběma těma obráncema, či nikoliv. Můžete mi napsat do komentářů, co si o tomto stroji myslíte, co si myslíte o jeho ceně v tom balíčku, spolu s tou T28. A Taky můžete dát like na tohle video, pokud se vám líbilo, můžete taky odebírat můj kanál, aby vám neunikla další videa z mé tvorby. Dole v popisu tohoto videa je odkaz na můj facebookovou stránku, kam doporučuji dát like, ať vám neuniknou žádné informace, které tam sem tam jednou za čas dám. Je tam taky odkaz na stránku Blitzhangar, kde čerpám všechny ty magické informace o depresích a tak, což, na což se mě taky ptáte, kde zjišťuju, statistiky tanků a rovněž tam beru taky ty historické reference a taky v popisu je samozřejmě odkaz na můj Twitch kanál twitch.tv kde pravidelně streamuju. Já tedy doufám, že se vám tohle video líbilo, ještě jednou se omlouvám za nepříjemnosti s konektivitou, ačkoliv omluva bohužel nemůže jít z mé strany, jako už s tím nic neudělám. Je to zajímavý, protože se mi to stalo, se mi to stalo, jako zrovna včera myslím si, když jsem hrál ještě večer, tak mě to najednou prostě vyhodilo, že byli jste odpojeni od serveru a když jsem se znovu připojil, tak jsem byl ve frontě vůbec do připojení k serveru, protože byl přitížený, bylo tam asi 3 ze 4 tisíc lidí. Ten server je mimochodem dělaný na 20 tisíc, což je fakt fajn. Takže tak mh, nedá se nic dělat, já vám teda ještě jednou moc za sledování. Mějte se moc pěkně a uvidíme se u nějakého dalšího videa. Ještě nezapomeňte čeknout předchozí video s recenzí na T28 Defendera. Taky jsem ten stroj docela vychválil. Tak jo, nebudu vás zdržovat, mějte se a ahoj.